Co pak? Tady... Já vím, pane krásný, zákaz vjezdu, ale já jenom chci s vaší Katkou, protože ve škole jsme se domluvili na 5 do kina, tak jsem tady koupil 3 lístky po 6 kačkách. Je to bezvadný film, širokouhlý plátno, bez vabiák, abyste mi rozuměl, víte, a bylo 5:45 a Katka nikde. Fakt, nekecám, jako tak jsem si řekl. Kateřino, pojď si to vyřídit. Co je? Ale nepřišla ani Hanka, tak jsem nakop stroj a jel jsem nejdřív k vám. Něco jsem skonil, Ale ne, Tondo. ale skonil. Ale neskonil. Ale jo, Tak teda skonil, no. to teda budu asi fakt kus koně. Co je? Já vím, pane krásný, zákaz vjezdu, ale... To zase... Já jenom, jestli se něco nestalo s vaší Katkou, protože už týden frčej prázdniny a... Teda jedou, jako abyste mi rozuměl. My jsme všichni nakoupali, ještě tam je strašný vedro, no a my jsme si jako všichni řekli, tak jsem pro ní přijel. No ale Tondo, do hradu přece zvířata nesmí. To není zvíře, pane krásný, to je pes. Pes jako člověk, abyste mi rozuměl. Já ho taky trénuju. Můžeme vám něco předvíst. Kateřino, koupat! A okamžitě! Ahoj, Tondo. Ahoj. Co blázníš, vždyť nás vidí. Právě, že nevidí. Zase jsem něco skonil. No. Pojď sem. Toho mám vycvičenýho, co? To je pojď sem s velkým P, rozumíš? Proč víš takovou nádheru? Teď to vypadá jako něco mezi kothajským salámem a pařezem. Pojď sem je náhodou Prima. Je to můj věrný přítel, kamarád. Nikdy tě nezradí. A to je dneska věc, kterou mezi lidma jen tak nenajdeš. Že, pojď seme. Dík. Ahoj, ve spolek. Ahoj. Ahoj, to je to, že se ukážeš, Já prosím jsem tě ani nepoznala. Jak to? Bledulko. Hop. Ahoj, holky. Ahoj. Já tě vemu domů, Katko, nechceš? Mám chodící nohy, jestli nevidíš. Tak vezmi mě Tony, já se ti nelíbím. Já mám hezčí nohy. No jo, ale... Víš, Katka to má přeci jenom dál. No to je fakt. Tak sedej, Robinsonko. Pátek miluje jen tebe, ne? Ahoj. A já se zítra přijdu podívat na doktorka. Kde máš podzemák? Nechtěl trénovat. A dneska mi dělal jenom ostudu, tak jsem mu ujel. Neujel, Tondo, zastav, neujel. Tondo, zastav, nebuď surovec. Ještě chvilku. I pes musí poznat, že život je pes. Otwieraj. Kiedy chyba zostawiłem klucz w szpitalu. Odkąd ty szampana pijesz, co? Dziś jest okazja. Pełnomocnik. Nieźle cię umoczyli, Maruś. Halo, panie Marku! Panie Marku! Lubi pan sport? Borut jestem. I co z tego? Albo nasze będzie milionowe, albo w niedzielę przegrywamy mecz i spadamy z ligi. No i co z tego? Bramkarzem jestem. A wie pan, co to znaczy? Żebyś ty chociaż pić umiał, to byśmy sobie pogadali. Dzień dobry. Wstyd? Gdzie ona? Przecież to pańska córka. A
żeś to ty jej brzuch przyprawił. Ty draniu, ty... Romek, co robisz? Pekné. Z práci, súdruh tajomník. Vítajte u nás. Dobrý deň, súdruh Kramár. Dobrý deň. Ukazujú sa pekné, čo? Ukazujú. Idem za agronomom. Na družstve mi povedali, že je v sade. Zavolám vám ho. Netreba. Rád. Vyložíme ešte jednu. Zatiaľ netreba. Aj tak sme už vyudili celú dolinu. Ako na vojne. Potrebovali by sme No. plynové masky. Veď už končíme. Chlapi, choďte domov. Choďte sa domov vyspať. Stačí, keď prídete po obede do jabloňového sadu. Treba povyťahovať vyrezané konáre. Ja to tu postrážim. Dovidenia. Čo chcel včera ten Dolinský? Museli ste riadne debatovať. Bez ledu. A to nech. Čo chceš? Nič že nechýba. Potrebuje vyčistiť, namazať, zalepíme dušu. Za jednu sobotu je všetko hotové. Ale tatko o tom nechce ani počuť. Bojí sa. Ja som jazdil už v prvej ľudovej. Motorka vybaví všetko. Povozíš ju a položíš. Videl si ráno. Odviezol som ju do roboty a všetko je jasné. Teraz idem po ňu. Takýto kľúč by sa mi zišiel. Dobre. Mišo, Čakaj, pusa. Sadaj. No nie v tom benzíne nejaká špina? To ťažko. Skôr plynové lanko. Musím ho premazať. To máš, he? Ten jede. No, skús ju nakopnúť. Choď už. Karburátor alebo čo? Tuším, ten črep nedám nikdy dokopy. Neboj sa, zajtra alebo pozajtra ju rozoberiem znova. Mišo. Potom zatvor okná. A kľúč zober zo seba. Na nikto nechytí. Počkaj. La, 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 la. Za 4 hodiny je to hotové. Potom ma odvezieš? Čo, zadarmo? Niečo musíš uvariť. A čo? V kuchyni je čaj. Poslať mi ho boskom. Figu. Akurát tebe. Tak Vojtovi. Ani jemu. Iba Drozdíkovi. Zavolám ju? Čo si malý? Ideš za mnou. Ja? Alebo mami? To jedva dýcham. Už som zhodila najmenej 20 kg. Sadaj. A drž sa. To je. Daj. Čo je?
Ile leci za niego? Tylko bez cudów, bo ja na poważnie. Dasz pan czwórkę? No, moja strata. Proszę bardzo. Un chilo di pomodori. Mówi zupełnie dobrze po polsku. Zdolny naród ci Włosi. Prego.